Pravda je, že o Aspergerově syndromu toho zatím moc nevíme. Všichni naši pacienti vykazují stejnou sociálně nepřizpůsobivost jako váš syn. Zdravím, pane Medrsy. Zbohem, pane doktore. Jakoby snad vůbec nedokázali rozlišit, co je ještě společensky přijatelné a co už ne. Je tu nový pacient, Martin Sten. Moc mě těší. My se tu snažíme o to, aby si to uvědomili. Jde o vážnou nemoc, ale bohužel kvůli jejímu názvu mají lidé tendenci ji znevažovat. No tak, už se usaďte. My skončíme kolem páté, paní Maršová. Zavolám, kdyby něco. Dobře. Zatím jste ne? Mám tě ráda.